Ahoj, děti. Jsme na straně 52 a již půjdeme na čtvrté cvičení. Čtvrté cvičení procvičuje ty příklady ze cvičení 3, z toho předcházejícího. Takže než se samostatně pustíte do počítání, tak se trošku rozcvičíme. Několika příklady. 80 a vidíte to tady, 7 minus 6

84 minus 2 výsledek 82. 64 minus 3. 61. Stačilo na rozpočítání? Já si myslím, že ano, takže nyní se puste do počítání. Přerušte video. Máte hotovo? Přečetli jste si nejdříve zadání? Počítej. Výsledky příkladů, které obsahují sedm desítek, vybarvy žlutě. Tak jdeme na to řešení. Tak nejdříve jste počítali. Ano, tak jako ve druhém cvičení, první příklad ve sloupečku byl pomocný. Ten jste potom používali. Takže 4 minus 3 rovná se 1.

výsledky, které obsahují sedm desítek. No a sedm desítek najdeme pouze ve dvou číslech. 71, 77. Máte? Máte. Takže gratulace a jdeme procvičovat do pátého cvičení.